Vážení priatelia, dnešné štúdio mladých sme nazvali o pesničkách a pesničkároch. Samotný názov nehovorí presne, čo všetko uvidíte a počujete. Staronové pesničky a pesničky vôbec. Pretože sú milé, prichádzajú k nám nevtieravo. Pokúcháme sa v nich a zaspomíname. Tí, ktorí roky a roky prichádzajú do vašich domovov prostredníctvom rozhlasových a televíznych príjimačov, prišli medzi vás osobne, aby vám priblížili piesne rodičov i starých rodičov, z ktorých nejednu poznáte i vy. Prišli medzi vás, aby si zaspomínali na bohaté chvíle koncertnej, divadelnej či filmovej slávy. Nuž vítame medzi nami Hanu Vítovú. Ľubu Hermanovú. R.A. Dvorského. Františka Krištofa Veselého. A Františka Di Barboru. S našimi hostiami spolúčinkuje tanečný orchester Tatra Revy pod vedením Juraja Bercelera a kvarteto Večerného Brna. Milí priatelia, dnešným programom vás bude sprevádzať František Di Barbora. Želám vám všetkým príjemnú zábavu. Vážení priatelia v sále a vážení poslucháči pri mikrofón, pri ampliónoch. Dovolím si hneď privítať pri mikrofóne R.A. Dvorského, s ktorým si troška porozprávame a potom vám niečo zaspieva. Vážení majstre, ja som sa prvý raz v živote s vami stretol takým spôsobom, že ja som stál na trotuári a vy na stene. Sice videl som váš plagát, to bylo dávno, dávno. Ten známý plagát R.A. Dvorského. Černé fousky. Černé fousky a šedivé vlasy. To je dávno. A potom druhý raz jsem se s vámi stretol v Prahe v Lucerna bare. Vtedy bežal světom slávný šláger Lambeth's Walk. Hej! No to je ono. Tedy tam s nami bol aj slávny český pesničkár Karel Hašler. Majstre, prosím vás pekne, ja viem o vás jednu príhodu. Nepoviem vám, od koho to viem. Peknú. Peknú, len chcem sa dozvedieť, či je to pravda, alebo nie. Vy ste vraj zložili jeden šláger, ktorý vám predspieval jeden vták. Je to pravda, alebo nie? To vám říkal Pixa, víte? No. to už som doma. No totiž to bylo takhle. Já jsem byl v létě, to bylo rok, před rokem, na dovolený na Sázavě, ano. Tady u Benešova. No. A byl takový červencový, horký den. Po obědě jsem si vzal lehátko, dal jsem si ho po takový dvě obrovský, košaty lípy. A lehl jsem si a tak se dívám na to krásné modré nebe. A najednou slyším, a to se vám pořád opakovalo. Mm-hmm. Tak se dívám, odkud ten zvuk přichází. Tadyhle byl Modřín. A na tom vršičku
seděl takovýhle malinký ptáček. Takhle vrtěl bocáskem. Nevíte, co to je za ptáčka? Ne, nemám tušení. Já jsem totiž, mě to bavilo, víte? Ano. Tak když on pískal, tak já mu odpověděl. Pauza. A on zase. A já to dokončil. Měla bych do toho udělat malou poznámku. Jistě, paní Hana. Potom přišel Vladimír Dvořák, napsal k tomu slova a vznikla píseň Dálka daleka a ptáčkovi nic nedali. No jo, proto se tam, jestli ho neznáte. Neznám, ne, nepoznám. Já bych mu chtěl dát, když je ten sníh aspoň zloveneček. Něco stantiemo, něco stantiemo. Aha, nějaké, ano. Majster, prosím vás, já vím, že to je úžasná píseň, ale já poznám ještě jednu úžasnější, kterou jste vy sami zložili. Poznáte tu? A tu složil Korbař. Aha, a vy? Vy jste to nezpěvali. Zpíval. Ano, buďte taky laskaví, zaspěvajte nám. Pěseň Leopold Kolbaža, ach ty jsi úžasná. Slova Moravec. Slovníku na tisíce výrazů, když říct ti smím své vyznání. Znám plno krásných příměrů a obrazů, však o něm mím, když zřím tě z mé nadání. Ach, ty jsi úžasná. To dávno vím. To přeci je řeč jasná, víc nebo mín. Já nejsem schopen říct slovo jediné, když tebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Ach, ty jsi úžasná. Já mám tě rád. Carmen Lombardo zložil na text Jany Rádlovej pěseň Vrát se. Zpěvá Hana Vítová a R.A. Dvorský. Přiloučení neříkej nikdy s Bohem, řekni mi tiše jen, já se ti příští den vrátím zas. Když píseň má, v dálce se zvolna ztrácí, tesklivou ozvěnou lásku tvou vrací mi její hlas. Vždyť ve dvou každá cesta je krátká, vždyť ve dvou svět jinou barvu má. Přiloučení neříkej nikdy zvuk,
ti příští den vrátím zas. Pani Hana, nedávno, včera alebo prevčerom sme oslavovali 60. výročie narodenia jedného z najväčších českých hercov, filmových umelcov, spisovateľov, Jána Wericha. Áno. Ja viem, pani Hana, že vy máte určitú súvislosť, no, súvislosť s pánom Werichom. A ja sme u neho začínala. Dozvedeli, že akú súvislosť. Ja začínala u Wericha, u Moskovce a u Wericha. To bolo moje první angažma. Tam som prišla přímo z konzervatoře. Áno. Neviete náhodou, v akej úlohe alebo pri akej príležitosti vás Werich angažoval? No, jestli mohu to říct od začátku. Áno, tak iste. Ja som z herecké rodiny, takže u nás jaksi obešlo bez rodinných tragédií, které obvykle propukají v rodinách, když některá ratolest prohlásí, že chce jít ke komediantům. Že? No tak šla jsem na konzervatoř a když jsem byla ve druhém ročníku, tak tam přišli dva mladíčkové, jeden v brýlích a druhý bez brýlí, a hledali pro novou hru Osvobozeného divadla herečku, ale byla podmínka, aby také zpívala. Tak já jsem těm dvěma podmínkám vyhovovala. Pozvali si mě na zkoušku, já jsem tu zkoušku udělala, tak jsem byla přijata. A pro zajímavost, ten první mladíček, ten v těch brýlích, to byl Jaroslav Ježek, a ten druhý bez brýlí, to byl Karel Ančerl, dnešní šéf České filharmonie, který byl tehdy v Osvobozeném divadle kapelníkem. Pani Hana, prosím vás, kedy ste sa naposledy stretli, alebo kedy ste sa v skupine rozchádzali Werich, Voskovec, vy a ostatní Ježek osvobození. A ostatní členovia? To nebyla zrovna moc pěkná příležitost. To bylo v roce 1938 na podzim, když už jaksi události měly velmi rychlý spád. My jsme sice zkoušeli v Osvobozeném divadle, zkoušeli jsme Nestorojovu frašku, už nevím bohužel, jak se jmenovala, ale podle Osvobozeného divadla měla název Hlavou proti Mihuli. Mihula to jako ryba. Mihuli je ryba. Už ani nevím, oč v ní šlo. Zkoušeli jsme celkem pilně, ale bohužel k premiéře už nedošlo, protože zemský úřad tehdy odňal Voskovci a Werichovi koncesi a tím jaksi skončilo Osvobozené divadlo. Tak to byla posledná vaša, to bylo poslední, co? Vaše stretnutie, ano, s týmito veľkými tromi mužmi. No, pani Hana, vy ste natočili niekoľko desiatok filmov. No, mám na svedomí něco přes 60. 60 filmov, no, pekná, pekná dávka. My my vieme veľmi dobre, že v každom filme ste spievali. A téměř i v divadle jsem vždycky spívala. Ale my nebudeme sa snažiť tieto pesničky nejako rekapitulovať, ale my si zaprajeme, aby ste nám zaspievali niečo z vášho osobného repertoáru. Tak já si nejradši vybírám písně, které tedy šanzony, které mají také možnost hereckého projevu. A kdybyste chtěl, tak bych zaspívala jednu píseň, která sice je, která je novinka, ale je stará více než 30 let, ale nebyla v Československu jaksi ještě uvedena. A za to její autoři jsou našemu obecenstvu víc než dobře známí. Není to nikdo menší než Bertolt Brecht a Kurt Weill. Je to píseň, taková píseň drastičtější a drsnější, jmenuje se Surabaya Johnny a český text k ní napsal Pavel Kopta. Výtečný. Nech se páči. Bože můj, jak já byla mladá, od někud z Burmy se zvrátil zpět. Řekl jsi mi, abych tě měla ráda, tenkrát mi patřil celý svět. Já se tě ptala na profesi, přísahám, odpověď si mi dal, že léta letoucí na dráze si, říče si námořník, co se zbál. Mluvil jsi moc, Johnny, a samou lež, Johnny. Podváděl jsi mě dřív, podvádíš i dnes. Nenávidím tě, Johnny. Když se tak na mě díváš, Johnny, dej aspoň fajfku z huby ven, jsi pes. Surabaya Johnny.
tvoje řeči už znám. Surabaya, Johnny, bože, proč tě tak ráda mám? Surabaya, Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Zpočátku to byl denně svátek, to byla neděle každý den, ale pak myslím, že zrovna v pátek rozbil si celý můj sen. Já nemám žádná zadní vrátka, před sebou taky už nic nemám. Když se dnes podívám do zrcátka, ošklivá a stará vypadám. Ty jsi nechtěl lásku, Johnny. Ty jsi chtěl prachy, Johnny. A já nevěděla, proč jsi za mnou les. Chtěl jsi na mě všecko, Johnny. A dostal jsi mnohem víc, Johnny. Dej aspoň fajfku z huby ven. Jsi pes. Surabaya, Johnny. Tvoje řeči už znám. Surabaya, Johnny, bože, proč tě tak ráda mám? Surabaya, Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Člověk moc ani nepřemýšlí, odkud kdo svoje jméno vzal, ale kam jen jsme spolu přišli, každý tě až moc dobře znal. Houkání lodí od přístavu probudí mě jednou po ránu, a ty odejdeš bez pozdravu, to bude konec románu. Ty nemáš srdce, Johnny, jsi gauner a lum, Johnny. Jdeš teď pryč, Johnny? Proč právě dnes? Já tě mám ráda, Johnny. Jako první den. Johnny! Dej aspoň fajfku s hubivem. Jsi pes. Surabaya, Johnny. Tvoje řeči už znám. Surabaya, Johnny. Bože, proč tě tak ráda mám? Surabaya, Johnny, láskou až umírám. Surovej si, Johnny, a já tě ráda mám. Hudba R.A. Dvorský, slova doktor Jan Pixa, pohádka o konvalinkách, zpěvá Hana Vítová, R.A. Dvorský. Zpívá konvalinka vodopád, vodopád. Měsíček, že se světlo bí, křídka pozvali k nám, přišel rád, přišel rád. O poklad se stou neklopí, kukačka látala šakala v noci té kouzelné. Skály se objaly, děly se věci neuvěřitelné. Spí konvalinka, vodopád, vodopád. A lidi zapomněli lhát,
No tak pojďte, pojďte s námi za skřítkem a za výlami do kapradí, do travin. Snad najdete zlatý klíček či popelčím pantoflíček v tom, co vyprávím. Zpívá konvalinkám vodopád, vodopád. Měsíčel křesle světlo pít, skřítka pozvali k nám, přišel rád, přišel rád. O poklad se stou neklopí, kukačka lákala, šakala v noci té kouzelné. Skály se objaly, děly se věci neuvěřitelné. Zpíval konvalinkám vodopád, vodopád. A lidi zapomněli lhát a nenávidět, trápit se a jedinu na šírom světě radost mám, keď můžem být děvča moje s těbou sám. A keď ti můžem trovat, douška šepka slova, že ti večnou lásku dám. Jedinu na světě tu poznám, s těbou moja milá být po celý den, s těbou šťastí snívat, je do očí sa ti dívat. Jediná zo všetkých žien, jak som mohl bez teba na svete žiť. Jak som mohl poznať, čo je lásky cít. Nepoznal som bosky tvoje opojné a srdce moje spokojné. Nemohlo byť jedinú na čírom svete radosť má. Keď môžem vidieť, čo moje s tebou sám, a keď ti môžem znova, to uška šepta slova, že ti večnú lásku dám. Veď každý na svete, v zime i v lete, dievčatko zná, ktorému by rád vysvetlil snad, jak veľmi rád ho má. Ach jaj. Keď pocit známý srdce ti zmámí, už neváhaj a v túhe snívej tej svojej milej hneď zaspievaj. Už to viem, nikomu však to nepoviem. Už to mám, komu ja srdce dám. Dnes práve mám takú náladu vysvetliť ti tú záhadu a ti prezradiť, že len teba rád mám. Už to viem, nikomu však to nepoviem. Už to mám, s kým sem by stále sám. Ty však nemusíš byť zvedavá, lebo veď len ty si tá pravá. Už to mám, už to viem, že ťa milujem. Jaj, malúčký obrášček dávno od teba mám,
ten nikomu za své nedá. Za krásné ružičky, čo som ti daroval, raz na pamiátku som ho vzal. Len si spomeň na prvý deň, keď som ťa tíško oslovil, v náručia bral a prvým boskom som ti toľko sľúbil. A ja koľko, že prídem pre teba, až budeš veliká, keď ma budeš mať vždy rada. Podaj mi ručku a pojď so mnou. Povedem ťa krásnou alejou. Tam je malý domček, má dve okienka. V jednom budeš šťastná ty, a v druhom ja. Šťastiu nám aj málo postačí. Hviezdička nám cestu označí. To musíme ísť, nikdy z nej nezísť. By sme mohli šťastní až tam. Ale ona neprišla, ona neprišla. Rozišli sme sa krásne. Ja som šiel vpravo, ona vľavo. A tak sme sa aj stratili. Dnes v srdci bolesť mám. Dnes som už celkom sám. Navždy mi odišlo dievča mojich snov. Nemám už komu žiť, neviem sa zalúbiť. Nechcem viac milovať láskou úprimnou. Už ale ju ľudia dobrý mi však vravia, že smiech je pol zdravia. Ten, kto pre lásku sa hnevá, tak ten nech si zaspieva. Keď ma nechce, nech ma nechce, nic si z toho nerobí. Pre lásku si dobrú vôľu neskazí. Chcem sa stále iba šťastne usmievať, i keď vôkol všetko pláče, po mne každá žilka skáče, lebo sa viem všetké. Smiať. Už sa smejem, veď viem, že ty ešte raz vrátiš sa ku mne zas. I keď sa so mnou len iba zahráva. Už ale keď ma nechceš, nech ma nechceš, nic si z toho nerobím. Pre lásku si dobrú volu neskazím. Chcem sa stále iba šťastne usmievať, i keď vôkel všetko pláče, vo mne každá žilka skáče, lebo zaviem všetkému len smiať, smiať.
smiat, smiat. Krásně poznat večer, dívku malou, padlý dom, dívku malou, padlý dom, dívku malou. A s ní se ukryt někam na bungalou, padlý dom na bungalou, halo. Večer se ženy více líbí, a hlavně což jen, no přece, no kdyby. Je krásné poznat večer, dívku malou, pod lidlom na bungalow, alo. Já všechny metody znám, já všechno zkusil jsem sám, zdali ve dne nebo až na večer, dám mám, pořice mám. Ve dne jsou přísné, ojej, večer, no ještě to jde. Ale o půlnoci rač uteč sám, nebo zle s tebou je. Je krásné poznat večer, dívku malou, dívku malou, dívku malou. A s ní se ukryt někam na bungalou, padlidlo na bungalou, alo. Večer se ženy více líbí, hlavně což jen přece do chtybí. Je krásné poznat večer, dívku malou, na bungalow, halo. Tam, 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 plavé dámy, černé dámy, hnědé dámy, rudé dámy, malé dámy, velké dámy, tenké dámy, tlusté dámy. Jedni mají černý klobuk, jedni mají bílý klobuk, jedni mají malý klobuk, jedni mají velký klobuk. Jedni mají černé oči, jedni mají modré oči, jedni mají snivé oči, jedni mají smutné oči. Jedni mají černé šaty, jedni mají bílé šaty, jedni mají krátké šaty, jedni vůbec žádné šaty. Plavé dámy, černé dámy, hnědé dámy, rudé dámy, malé dámy, velké dámy, tenké dámy, tlusté dámy. Vyšvečený světlo mámy, nádherné jsou všechny dámy, všechny dámy. Stejně mám, jo, je krásné poznat večer, dívku malou, pod lidlom na bungalow, halo. Luba Hermanová. Zde. My už jsme se viděli. No, já vím, že teď jsem... Bývalá nějaký... členka Slovenského národného divadla. Ano. No. Teď jste mě ale vážně úplně splet. Já myslím, že se mě zeptáte něco mimořádného, třeba jak se mě líbí v Bratislavě nebo Bratislava. A to se vám páčí, prosím, Bratislava? No vidíte, že se zeptáte. No, co vám na to můžu odpovědět? Když řeknu ne, tak by to bylo neslušný, že jo, jednak. Ano. A za druhý by to nebylo vůbec pravda. Mně, no protože mě se líbí Bratislava. Ano. A to prosím vás, ať nezní jako fráze. Já mám ráda Bratislavu, protože do Bratislavy mě vždycky něco táhne. Já tady cítím, no jo, svoje mládí, samozřejmě. To je pravda, byla jsem o něco mladší, když jsem tady začínala. Ano, tak začněme hned od... Ale o moc ne, jako by to bylo včera. Tak začněme hned tou mladostí, ano? A proč začínat tedy přítomností? Aha, je tak... Ano. Dobrý, děkuji. Tak jak jsem tady začínala... Ano, ano, jistě. No, s kým... Pamětáte si některých herců, s kterým... No, aby ne, co pak nemám paměť, jak bych mohla být herečka.
pamatuju a moc dobře si pamatuju třeba Andrejka Bagára, nebo Borodáče, nebo Štefana Hózu, nebo Jarmilu Kšírovou, nebo Josefa Křepelu, nebo Drahoše Želenského žena. Frýdová, Milárda Frýdová, Drahoše Želenského, Jána Pivce, prosím, který tady začíná zrovna ještě, jako já, a Františka Vnoučka, a pojďten už dost ne. Už dost stačí. Nebudeme vzpomínat, protože já na to ani nemám čas, na vzpomínky, a pak na to ještě nejsem dost stará, víte? Takže radši zaspívám, že ano. A kdo by si s tím taky plet hlavu, jak je kdo starý nebo mladý, že jo? Stejně se to každý rok mění, tak co? já vám radši zaspívám, jo? Jistě, že. Tak dobře, tak nashledanou. Já vám zaspívám jednu píseň, tedy ne, že bych vám zaspívala jednu píseň, tedy pokud bude čas, tak třeba dvě. A sice první z mého recitalu, které uvádí večerní Brno, který uvádí večerní Brno, Mít zelené tělo, to není moje touha, ale je to název toho recitalu. A píseň napsal Jaroslav Jakoubek, hudbu. A text napsal Jaroslav Jakoubek. Taky, to jsem se nespletla, on napsal hudbu i text. A ta písnička se jmenuje Život na péro. Kdyby láska byla gramodeska a kdyby byl život gramofon, pak láska, která skončila včera, dala by se znova nahrát dneska. A kdyby měl člověk totiž kliku, natočil by klikou gramofon. Jistě by přece v své diskotéce našel svou lásku v okamžiku. Ale že život na péro není, že život je hajet složitej. Marný je tohle bláznivý smění, že vrátí se zážitek zážitej. A tak když si někdy hraju desky na gramofon takhle z večera, pocit mě jímá, že je to prýma, pokud mě hezky na místo desky říkáš, že máš mě rád. Péro není, že život je hajt složitej. Marný je tohle bláznivý snění, že vrátí se zážitek zažitej. A tak když si někdy hraju desky na gramofon takhle z večera, pocit mě jímá, že je to prýma, pokud mě hezky na místo desky říkáš, že máš mě